Po prohraném zápase 6-0 ve Vrchlabí nastoupila 20. května SK Sparta Úpice na domácí půdě proti FK Černilov. Doufám, že budeme praktikovat náš rychlý, důrazný technický fotbal. Máme problém se zakončením, nedaří se nám až tak střílet branky, takže doufám, že dneska nějakým způsobem prolomíme tu naši střeleckou nemocnost na venkovních hřištích hlavně a budeme úspěšní. Černilov známe, daří se nám u nich na hřišti hlavně, tak doufám, že tentokrát se nám bude dařit i u nás. Víme, že to je rychlý mladý mužstvo, ale chceme 3 body, už je potřebujeme jako sůl, tak se nám to splní. Již v 8. minutě přišla první šance domácích, která ale nebyla proměněna. Z trestného kopu bylo nastřeleno pouze břevno. Uplynuly pouhé 3 minuty a hosté se ujali vedení. Střelcem branky se stal hráč číslo 7, Tomáš Matoušek. V 16. minutě následoval pokutový kop. Ten s přehledem proměnil domácí hráč Jan Marel s číslem 16 a vyrovnal tak na skóre 1-1. Ve druhém poločase se projevila vyšší aktivita domácího mužstva. V 52. minutě poslal Úpici do vedení hráč s číslem 3 Jan Kuchta. Následovalo několik velkých šancí domácího týmu, ale ani jedna nebyla proměněna. Dále se na obou stranách stupňovala agresivita a začalo přibývat žlutých karet. 2 si odnesli domácí hráči a 3 hosté. Zápas tedy skončil za stavu 2-1 pro domácí. My jsme do toho zápasu šli s tím, že chceme vyhrát. Začátek samozřejmě v 12. minutě jsme prohrávali 1-0, což nás trošičku zabrzdilo. Dali jsme jim maličku iniciativu soupeři, ale pak jsme hru vyrovnali. Jsme vyrovnali na 1-1. V druhém poločase jsme chtěli hráče povzbudit, tak aby to dotáhli do vítězně. V tom co se povedlo, takže jsme spokojeni. Co říkáte na údajný špatný výkon rozhodčí? Nemyslím si, tady ty trenér z Černilova řve pořád, to je, neustále se něco stěžuje, já si myslím, že pískali solidně a nevidím to žádný problém. O vyjádření jsme opakovaně žádali také zástupce fotbalového klubu Černilov, kteří nám ale odmítli poskytnout rozhovor a sdělit tak veřejně svůj názor na průběh utkání. V příštím zápase vyjíždí SK Sparta Úpice do Končic. Pro televizi JS Jan Žrutek.